Takže čau a vítejte u jubilejní dvojisté epizody pořadu na potítku. A jelikož se mi v létě nechce pracovat, tak jsem se rozhodl, že udělám speciální epizodu ve formě Q&A. Protože je to celkem oblíbený YouTube žánr a já jsem mu dosud vůbec nevěnoval. I když to je vlastně relativně snadno vytvořený obsah, na který mi stačí jako příprava. Prostě jenom to, že se stáhnu a nějak přibližně se řadím vaše otázky. Klidně mi pak můžete pod video dávat další otázky. Pokud vám bude připadat, že má cenu se tomuhle formátu věnovat i do budoucna, Můžu to dělat jako nějaké bonusové epizody nebo něco. A teda musel jsem to ještě trošku protřídit, aby epizoda neměla, neměla tři hodiny, takže jsem vyřadil většinu otázek, které se ani náznakem netýkaly literatury. Potom jsem vyřadil otázky, které byly moc dlouhé, musel bych jim věnovat neuměrné množství času na úkor otázek. Nebo někdo se mě třeba ptal, jak je to s pravostí rukopisu a dával tam nějaké argumenty pro jejich pravost. To by bylo téma na velice dlouhou samostatnou epizodu, to by nešlo v Q&A. No a potom jsem ještě vyřadil některé otázky z toho důvodu, že jejich autor nebo autorka mi položili asi sedm dalších otázek a chtěl jsem, aby se dostalo pokud možno na všechny. A omlouvám se za to, že očividně dneska používám overlay Twitche a ne svoji klasickou pouzu z židlí před počítačem, ale nějakou třetinu videa budu číst vaše otázky a to by se mi dělalo hrozně blbě bez počítače. Na telefonu se mi pořád převrací a zamyká obrazovka a prostě jsem boomer, takže to je ty. jen tak na úvod a pojďme na vaše dotazy. Takže co tady máme první? Teodor Falta, jak se na tvoji tvorbu koukají kolegové z univerzity a kde vidíš důvod toho, že jich víc nedělá něco podobného ve svém oboru. Um, já si myslím, úplně upřímně, že naprosté většině mých kolegů z univerzity je to úplně jedno. Um, oni prostě, že nemají důvod se na to dívat na ty videa. Um, já neřeknu nic, co by oni nevěděli v naprosté většině případu. A proč by ztráceli už tak drahý čas tím, že se dívají na to, jak jim někdo vysvětluje to, co už vědí? A hádám, že nikdo z nich není tak jako malicherný, aby se na ty videa díval a hledal tam chyby a říkal: Ha, je za chyba. Ha, druhá chyba. Takže myslím, že prostě není důvod. Jako vím, že na katedře skoro všichni vědí, že něco takového dělám, ale nemyslím si, že by to měl někdo nějak prostudované. A co byla ta druhá otázka, kde vidíš důvod z toho, že jich víc nedělá něco podobného ve svém oboru? Um, Myslím si, že hlavní důvod je ten, že na to nemají čas. Pokud berete práci v akademii vážně, na rozdíl ode mě, tak prostě nemáte čas na nic jiného. Pokud máte, nedej bože, ještě rodinu, tak už vůbec. Ale druhý důvod, bych řekl, je i částečně ten, že jednak samozřejmě je problém s technologiemi. Hodně učitelů na vysokých školách jsou už lidé v nejlepším věku. A nechci se jim prostě učit stříhat videa a zacházet s Twitchem a s YouTubem. Tak není to sranda, já to sám pořádně neumím a ne každý má svého dana ze zulu. A, ale myslím si, že svoji roli hraje prostě i to, že, jak to říct, když děláte něco takového jako profesionál, děláte takovouhle tvorbu, a my jsem profesionál, ve smyslu, že jsem profesionál v oboru literatury, ne profesionál jako YouTuber, tak prostě dáváte hrozně moc, se slékáte do naha před celým světem. Já prostě v každém videu udělám sedm chyb a kdyby někdo byl ten malicharní bohemista, kterého jsem zmiňoval, který by fakt jako si říkal, že bude procházet moje videa a hledat chyby, tak jich najde tolik, že prostě mě může úplně znemožnit. A myslím, že většina lidí, kteří mají prostě teplá místečka na univerzitách, nechtějí tohle riskovat, protože všichni děláme chyby, zvlášť pokud mluvíte z patra, tak se tomu nevyhnete. Tohle mám potvrzené, psal mi to i jeden pan profesor, výborný, který toho ví milionkrát víc než já, ale psal mi, že prostě mi závidí moji odvahu, že on by se netroufl takhle se jako vystavit ve veřejném prostoru. Že něco jiného, i když uděláte chybu ve třídě, tam vás někdo opraví, že jo, nebo si to pak dohledáte. Něco jiného, i když uděláte chybu ve videu, které vidělo 100 000 lidí. Vy moje oblíbené, že v Krysařovi přežila dcera, nebo přežilo dítě protagonistky. Dobrá, Petra Hurajová. A to je slovensky, omlouvám se, budu číst asi česky, abych neurážel slovenštinu. Takže máš oblíbeného i nějakého slovenského autora nebo autorku, případně nějaké dílo? Máme na Rudolfa de Longa. A druhá část, čítají čítaj vůbec Češi v současnosti slovenskou literaturu? Tohle zmiňuju často, nevím, jaké jsou statistiky, ale já osobně jsem naprostá ostuda, pokud jde o slovenskou literaturu. Uh, mm. Mluvím toho hrozně málo o ní, vůbec jsme se o ní nic neučili, takže jsem si k ní nenašel žádný vztah. Nepochybuji o tom, že současná slovenská literatura je prostě minimálně na stejné úrovni jako česká, ale českou literaturu znám milionkrát víc než slovenskou, i když to je absurdní, protože samozřejmě dokážu číst slovensky, jako snad každý Čech. Ale tohle je moje velká hamba. Ale nevím, nemůžu mluvit za ostatní Čechy. Tak, Crystal Entertainment tady to je teda, ten to udělal chytře, protože nadspal pět, pět, otázek do jednoho příspěvku. Takže jedna. Budeš se někdy vracet k formátu maturita na nečisto? Myslím si, že hodně lidí by to ocenilo. Můžem, ale letos jsem měl pocit, že o to prostě nebyl zájem. Čekal jsem, že prostě až se budou blížit maturity, takže mi budou lidi psát pod videa, jakože oh, budou zase maturita na nečisto, chtěl bych si to zkusit. Napsal mi to tak tři lidi, tak jsem si říkal, že o to asi prostě zájem není. Ale pokud by byl zájem, není důvod to nedělat. Druhá otázka od Crystal Entertainment. Jakou nejhorší knihu si v životě četl? Mein Kampf. Ale pokud jde o, o to, o literaturu, jako krásnou myslím, o baletry, tak osobně je to očividně úplně subjektivní, ale pocit jako nejhorší knihy, kterou jsem kdy četl, jsem měl u Pavla Singla, u knihy Jak se loví havrani. To je normálně kniha, která vyšla v nakladatelství, pěkně, má dokonce, myslím, tvrdý obal. A když jsem si tu knihu četl, tak jsem si říkal, jako jak tohle někdo mohl Vydat, ať už ten autor, který podle mě musel postrádat jakoukoliv sebereflexy, nebo to nakladatelství. Takže pokud chcete si přečíst něco fakt hrozného, tak jak se loví Havrani. A Pavel Single se nemůže stěžovat, protože se mu právě udělal skvělou reklamu. Tak, trojka. Které knihy, literární díla bys doporučil lidem, rozumí začátečníkům, kteří by se chtěli dozvědět víc o literárním postmoderně? Jako ke čtení myšleno? Asi jméno Růže, to je nejlepší úvod do postmodernismu. A nebo vlastně cokoliv po pozdějšího od Milana Kundery. <coughs> Čtyřka. Jaká jsou podle tebe nejlepší a nejhorší díla postmoderny? Nejoblíbenější moje, nevím, nejhorší a nejlepší, to nejde hodnotit. Neznám jich dost. Ale moje nejoblíbenější je sedmá funkce jazyka od Lorána Beneta a nejhorší je podle mě výchova dívek v Čechách od vývega. To je podle mě rádo postmoderní peklo ještě poslední Crystal Entertainment, které literární směry máš nejraději? Když vezmu fakt velké světové literatury a českou, abych to nějak rozvrhnul, řekl bych britská renesance a baroko, česká meziválečná avantgarda, ruský realismus, německý romantismus. Dál, Martin Uj Ujheli, omlouvám se. Kdy nastal ten bod, že jsi naplno uvědomil, že chceš svůj život zasvětit literatuře a literární vědě? To bylo někdy ve druháku nebo ve třetíáku na vysoké škole, protože já jsem se vydal studovat žurnalistiku původně, to byl můj cíl stát se novinářem, a šla studovat jen jako dvojobor v Olomouci, tak jsem si k ní dal jako druhý obor bohemistiku, protože přece novinář musí umět česky, že a pak jsem zjistil, že v té době to tak bylo, že olomoucká žurnalistika je peklo a že mi to nic nedává. Zatímco olomoucká bohemistika mě hrozně bavila a připadal jsem si, že skutečně chodím na vysokou školu, na rozdíl od té žurnalistiky. A říkal jsem si, že prostě jde mi to, takže bych se tomu asi měl věnovat, protože přece jsem nevyhodil teďka tři roky do záchoda tím, že jsem studoval něco, čemu se pak nebudu věnovat. Tak, uh, Ale jako vždycky jsem měl blízký vztah k literatuře od dětství. Další otázka. KH. Vím, že je to možná příliš abstraktní otázka. Pracující z mnoha možná. Ale jak by se dle tvého osobního pohledu vyvíjela s tvrdým I? Hanba. Česká literatura, kdyby nebyla po roce 1948 omezovaná cenzurou a režimní ideologií? No, tohle je očividně hrozně těžké říct. Jako, mluvíme o alternativní historii. Alternativní historie se prostě nedá vytvářet. Obecně, že jo, bychom byli ve větším kontaktu se západními trendy takže by se dřív a víc projevovala postmoderna v české literatuře. Na druhou stranu by chyběla veškerá literatura, že vypořádávající se s prožitkem života v komunismu. V reálném socialismu. Jo, a to by byla z literárního hlediska škoda, takže... Ale na to se nedá odpovědět, že jo, alternativní historie. Im Hyperbolik Zkoušel si někdy psát povídky, krátké příběhy? Jestli ano, tak o čem? Skoro vůbec. Když mě bylo asi 12, tak jsem začal psát svůj vlastní román. Bylo to samozřejmě fantazy, inspirované velice těžce Tolkienem. Takže jsem prostě napsal třeba nějakých 50 normostránek, kde se furt někdo s někým mlátil. A bylo tam hrozně moc postav a nedával to žádný smysl. A potom už v dospělosti jsem napsal asi jednu povídku, kde jsem jenom zpracoval svůj zážitek, který jsem je stal v Olomouci prostě na, na náměstí hrdinu, Kdy za, kdy za, mnou přišla taková holčina, která byla evidentně tak nějak, jak to říct, nebyla byla heteronormativní. Jako, že evidentně měla nějakou psychickou, nějaký psychický problém, ale normálně se se mnou jako pokoušela bavit a pak na ní zavolal nějaký člověk, hádám, nevím, jestli to byl její přítel nebo něco a dost jako hnusně ji okřiknul, ať se se mnou přestane bavit tady zpátky k ní. To jsem se pokusil, to, to mě celkem jako nevím, jestli zasáhlo, ale hodně jsem se na tu situaci potom zamýšlel a zpracoval jsem to i literárně v podobě asi dvoustránkové povídky, která se ale ztratila na nějakém hardisku jednoho z mých starých laptopů, takže už to nejde dohledat, bohužel. Ale obecně prostě neumím psát, nemám talent. Neumím psát básničky, neumím psát prozu. Neumím psát moc dobře ani odborné texty. To vždycky mě, jako ostatní autoři, nejvíc kritizují v akademii za to, že mám špatnou stylistiku a tak. To, to ostatně slyšíte i když mluvím, že se trápím se stylistikou a občas těžko hledám slova. Uh, dál. Bycan Plánička. Huh. Jak ty osobně vnímáš překlady poezie? Do jaké míry se má překladatel držet původního díla, či naopak přidat něco svého? Zajímavá otázka. Chodil jsem dokonce i na semináře, ještě jako student, kde jsme vyloženě se věnovali překladům poezie. Sám jsem i něco přeložil a, a taky pracuji na jedné velice dlouhé knižce. Podle mě by to mělo záviset na několika faktorech. Samozřejmě, držet se původního díla by měla být priorita pro autora, ale přidat něco svého, někdy to není problém. Prostě pokud máte geniálního básníka, který zároveň překládá nějakého jiného autora, nemám úplně problém s tím, pokud si tam přidává něco svého. Ale samozřejmě problém je, když se přidávají něco svého lidi, kteří sami nejsou dobří básníci a překládají nějakého výborného zahraničního autora. To už potom jako není úplně dobrý nápad. <coughs> Ale opět tohle by bylo spíš jako na samostatnou epizodu, tak odpověď na tuhle otázku. Dersol, náš nejvěrnější divák skoro. Kdy bude překlad stra, ne sranda, Smiley? Našla se v poslední době nějaká kniha nebo série, která ti nadchla podobně jako kdysi zaklínač? Cokoliv, nejen fikce. Ne, od doby zaklínače mě nikdy nic tak nenadchlo. Samozřejmě jsem četl knížky, které mě hrozně bavily, nebo mi přišly hrozně přínosné, jako z vědeckého úhlu pohledu, ale nestalo se mi to, to, co se mi stalo se zaklínačem, že bych se prostě těšil, až bude večer a já se budu moct sednout do křesla a otevřít si nějaké víno nebo pivo a užívat si na toho zaklínače. To se mi nestalo od té doby. Dál. Anakin Toilers. Která kniha tě nejvíc nadchla za poslední dobu a která naopak zklamala? Uh, upřímně mě nejvíc nadchla za poslední dobu Atlasová spouda. Mě to prostě nadchlo tím, že jsem se u toho úplně královsky bavil, tím, jak hrozně stupidní ta knižka byla. A ještě víc mě potom nadchly některé reakce libertariánů. A, a bez srandy, mě to fakt jsem si to strašně užil, čerbu té knížky. A co mě zklamalo, tak byla Červená královna od Mata Ridleyho tedy to je to, je, to je, že jo, literatura faktu. A to mě nesklamalo, protože by to byla nějak špatná kniha, očividně to je uznávaný autor a ta kniha je hrozně oblíbená. Ale ten autor dokázal to, že ve mně hnedka v úvodu dokázal vyvolat jako totální nenávist k jeho osobě. On tam začal prostě hejtovat humanitní vědy, použil nějaké argumenty, z nich jako všechny ty argumenty byly strašně hloupé a nepravdivé a absurdní. A říkal jsem si, jako, proč máš zapotřebí, jako když píšeš knihu o evoluci a podobných věcech, proč prostě se musíš kopnout do humanitních věd takovým způsobem, který je jednak hloupý, jednak nepravdivý. A to je... Takže ta kniha mě hrozně naštvala a potom jsem už prostě nedokázal ji číst bez nějaké předpojatosti. Ale opět tím neříkám, že Červená královna není dobrá kniha. Jenom můj názor. A další bycán puca plánička. Tady jsem to nevychytal a jeden člověk má dva dotazy. Ale to je jednoduchý, protože to bude krátký, protože ta otázka zní. Takový plivanec do moře. Preferuješ poezii nebo prózu? Neřekl bych, že něco preferuju, ale řekl bych, že objektivně strávím daleko víc času čtením prózy, což je tím, že próza je delší. Že? Ale pak jsem, říkám se i, že vlastně když jsem dělal svůj top ten, že, svých deset oblíbených knížek, tak jsem tam měl asi jenom dvě nebo tři poezie a sedm pros, zhruba, už si nepamatuju přesně, co jsem uvedl. Takže si myslím, že spíš preferuju prozu před poezí. Což neznamená, že není spousta básniček nebo básnických skladeb nebo sbírek, které mám hrozně rád. Uh, dál, Trnkodlak 28. Máš rád i komiksy, případně tvoje favorite, plus co ty a rychlé šípy, Smilík. Uh, komiksy, k těm mám podobnou podobný postoj jako ke slovenské literatuře. Nic o nich nevím a vím, že to je ostuda. A občas si najdu nějaký komiks. Četl jsem komiks od Jana Balabána, připadal mi skvělej, už nevím, jak se jmenoval. Teď jsem si dokonce četl Avatara, že jo? The Last Airbender, nějaký komiks, který doplňoval ten seriál a přišlo mi to hrozně pěkně udělaný, když to je očividně pop art. Ale pokud jde o rychlé šípy, tak to mám načtené úplně, jako myslím, že jsem četl všechno od Foglara. Opět byl jsem prostě knižní nerd, když jsem byl děcko, takže Karla Máje, Foglara, Běhunka, tyhle autory mám přečtené i po spátku. A rychlé šípy jsem vždycky měl skoro nejradši, ať už romány nebo komiksy. I když nepochybuji o tom, kdybych si to přečetl dneska, takže tam najdu spoustu věcí, co mě hrozně naštvala. Že jo? Myslím, že třeba sexismus je úplně brutální v rychlých šípech, ale vlastně. jako děcko jsem to miloval. Dál, Jakub Eipeldauer, Měla by si do povinné četby zařadit literatura faktu? Uh, v rámci literatury na střední škole bych řekl, že ne. Nebránil bych se tomu, kdyby existovala povinná četba pro jiné obory. Kdyby prostě třeba si měli, já nevím, středoškoláci, úplně plácnu, jo? ale kdyby si měli přečíst Selfish Gene od dokynce studenti biologie. A já vím, že to asi není nejlepší kniha o o biologii nebo o evoluci, ale jenom prostě říkám, že bych neměl problém s tím, kdyby existovala povinná četba literatury faktu v jiných oborech, než je literatura. Ale neumím si představit, že by měli, mít, že by měli středoškoláci k maturitě číst Mukařovského nebo, nebo já nevím jakopsona. To, to podle mě patří až na vysokou školu, to by dětská jenom znechutilo literaturu. Mimochodem, když říkám děcka, tak to je Olomouc, olomoucký, způsob vyjadřování. V Olomouci říkáme děcka je 60-letým lidem. Neříkám, že na střední školu chodí děti. Dál, Jan Vavřiník, co je podle tebe nejdůležitější otázka vůbec? Taková filozofická otázka. Já myslím, že úplně očividně nejdůležitější otázka vůbec je, jestli existuje Bůh. Protože prostě odpověď na tohle otázku je zcela zásadní. Uh, knihánkov i Rouškovo království, no tak tady máme dotaz od kolegyně youtuberky a má skládá se z několika částí, takže vezmu postupně. Jak vypadá tvoje čtecí rutina? Já nevím úplně, co ti myslíš, že čo? Jestli, jako jestli piju kafe u toho, nebo jestli rád sedím v křesle, nebo radši ležím v posteli, ale já čtu většinou v práci, většinou čtu takže sedím v knihovně. Sedím za stolem v knihovně a tam si čtu knížky, mám před sebou otevřený laptop a píšu si rovnou poznámky ale nemám nějakou rutinu v tom smyslu, že bych si šel udělat kafe nebo čaj, když jdu číst, nebo něco takového. Dál, kde se vidíš za deset let? Jako, kdyby se si mě zeptala, kde se vidím za deset měsíců, tak možná budu schopný odpovědět, ale za deset let nemám ponětí. Vůbec se neplánuju budoucnost. Prostě, když jsem odcházel z Číny, tak jsem vůbec nevěděl, co budu dělat v Čechách. Když jsem končil doktora, tak jsem ještě vůbec nevěděl, že půjdu do Číny. Vůbec neplánuju svoji budoucnost. Dále, co považuješ za svůj největší životní úspěch? No, nejspíš stříbrnou medaili z první olympiády pro děti a mládež. A taky to, že jsem se dožil tak vysokého věku, jak jsem se dožil. Vlastně třicítka, co by se to někteří dali. A poslední, kdy k nám přijedeš na návštěvu, až budu mít cestu do Brna. Já teďka do Brna moc nejezdím, ale pravda je, že, jsem se mi jako celkem hromadí ty důvody, proč bych do Brna měl jet. Když je to Brno, že jo, ale, <laughs> ale dám vědět. Hmm. Takže dál Blaze 777. Co doporučuješ z polské kultury nebo literatury? Hmm, když bych měl to omezit na nějakou, nějaký jeden obor, tak bych doporučil Polskou meziválečnou avangardu. Gombrovič, Bruno Schulz, Vitkaci, polský futurismus. Obecně kulturní tvorba autorů že jo, spojených s kabaretem, to zelený balon. A spoustu dalších skvělých polských meziválečných autorů. Což neříkám, že Poláci nemají spoustu současných autorů 19. století, druhé poloviny 20. je tam toho hodně. Polská literatura podle mě převyšuje českou objektivně. No. Takže pokud vás zajímají národní literatury, tak polská je jedna z prvních, po bych skočil na vašem místě. Dál, Ondřej Kotal, od kolika let máš dredy a kdo tě inspiroval? Takhle z hlavy to neřeknu. Vím jenom, že jsem si dredy udělal o prázdninách předtím, než jsem nastoupil na, na, na doktorát. Takže to může být tři roky na doktorátě, dva roky v Číně, to 22 jsem se vrátil, asi sedm let mám dreddy, řekl bych, plus minus rok nebo dva. A kdo tě inspiroval? Nikdo. Klasická otázka, jako proč nosím dredy, jestli jako tím bojuju za rovnoprávnost, ne, za legalizaci marihuany, nebo jestli tím vyjadřuju svůj obdiv k Bobu Marlim, Marlimu, nic z toho teda jsem pro legalizaci Mari, marihuany a mám rád Buba Marleyho, ale nic z toho mě neinspirovalo mi dredy. Mid Dredy mě inspirovalo to, že mám prostě úplně idiotský vlasy. Asi po uši jsou úplně rovný a od uší níž se vlnějí jak ovečce a prostě se o to nedalo starat. A dlouhý vlasy jsem nosil celý život, takže bych nedokázal najednou přejít na krátký a ostříhat to. Takže Dredy mě prostě vyšly jako nejrozumější účes. Vůbec zatím není žádná ideologie nebo názor nebo vyjadřování jakékoliv postoje. Prostě mám dredy jenom proto, že moje vlasy v přirozené podobě jsou úplně k ničemu. Uh, Pepa Kyselo. Pěkné jméno. Kdo je podle vás nejlepší spisovatel, dramatik a básník? Neřeknu nejlepší, ale nejoblíbenější. Nejoblíbenější spisovatel jako Proza Kundera, nejoblíbenější dramatik Shakespeare, nejoblíbenější básník Nezval. Luky Fuck. O, teď mě demonetizují video, kde jsem to přečet. Jak je těžké se dostat na doktorantské studium? Nevím, určitě to strašně moc záleží na oboru, ve kterém se o to chceš snažit. Že? Ale když já jsem se hlásil na doktorský studium, tak nebyl problém se tam dostat. Já myslím, že nás vzali všechny, kdo jsme se hlásili. Problém je ho dokončit. Myslím, že jsem byl jediný, kdo to dokončil z našeho ročníku. Ale možná, možná kecam. Tak jsem možná urazil nějakého svého spolužáka. Ale naprostá většina lidí to zabalí, dokt, doktorské, doktorské studium. Kde ne každý chce do 7, 8 let prostě brát jenom nějaké stipendium, když lidi v tu chvíli už zakládají rodiny, že jo. Vemte si, že je vám 27, máte rodinu, narodí se vám děcko a dostáváte v práci 7500 měsíčně jako doktorské stipendium. Z toho, že jo, nepřežijete. <kly> tak, další otázka. A ta je dlouhá, takže to asi rozkouskuju na segmenty. Takže varicela Zoster se ptá. Co jsou podle tebe nejzajímavější témata, se kterými se člověk při studiu bohemistiky setká, a neměl by se jim třeba kvůli dvouoborovému studiu vyhnout? Nevím. Zajímavé, jako... zajímavé nebo užitečné? Ta otázka zní nejzajímavější. Podle mě nejzajímavější téma v literární vědě je <hým> versologie teorie verše. Což je jeden z mála oborů literární vědy, který je fakt vědecký, kde skutečně se počítá a kreslí a dělají se grafy. A je to strašně zajímavé. A v lingvistice jsem měl nejradši historickou mluvnici. Nebo ne nejradši, protože to bylo hrozně těžký, ale přišlo mi to nejzajímavější. Hnípat se prostě ve, ve staré češtině, v praslovanštině ve staroslovenštině a hledat tam ty vazby, jak se vyvíjely různé hlásky a jak se měnily a zanikaly. To bylo takové jako, vědecké dobrodružství, mi přišlo. Kdybych byl lepší na lingvistiku celkově, tak bych se chtěl asi věnovat historické mluvnici. Další. Z jakých jazyků už si někdy překládal? Pokud vím, tak jenom z němčiny a z angličtiny, protože žádný jiný, jiný jazyk neumím, dost na to, abych z něj mohl překládat. Jaká jsou specifika překladů z daných jazyků? Nevím nevím, jaký specifikum překladu z němčiny a z angličtiny. Prostě, když ty jazyky umíte do nějaké míry, tak dokážete překládat. Já obecně si myslím, že pro překladatele je důležitější umět ten jazyk, do kterého překládá. Dál. Kdo je podle tebe lepší spisovatel v úvozovkách? Karel nebo Josef Čapek? Ptám se kvůli prohlášení jednoho profesora, citace toho profesora. Karel Čapek, to by snad nikdo nepovažoval za vysokou literaturu. Konec citace. Za to o Josefovi měl daný člověk zřejmě dostal dobré mínění. Um, Souhlasím s tím, že Josef Čapek je asi jako hodnotnější autor, pokud chceme prostě posuzovat uměleckou hodnotu literatury, ale jako říct, že by nikdo nemohl považovat Karla Čapka za vysokou literaturu je podle mě absurdní a elitářský a nemyslím si, že by ten člověk dokázal obhájit na nějaké konferenci, třeba kdyby to prohlásil literárně v jedné, bychom ho tam sežrali zaživa. Samozřejmě byli autoři, kterých si vážím a který Karla Čapka nenáviděli. Klasický příklad Bedřich Fučík. Ale tam už to zase bylo taky ideologicky motivované a to bych zacházel už do podrobností. Ale Karel Čapek rozhodně psal vysokou literaturu. Jako bez debat. Dále, co by se podle tebe v rámci předmětu český jazyk a literatura měl člověk naučit na střední škole? Nejde mi jen o vědomosti, ale i o dovednosti. Oh, takhle z hlavy se to hrozně těžko říká. Prostě práci s textem, interpretaci textu, kritické čtení. Člověk by si měl naučit podívat se na literární text a nějak s ním pracovat. Číst mezi řádky, nacházet nějaké různé interpretace. Rozhodně by se lidi neměli učit, co je konkrétní správná interpretace jednoho nějakého díla. Ale, nevím, určitě je víc věcí. A prostě je fakta se musíte nějaký naučit. Jo, dneska je hrozně v módě takový, to, že nemáme. Děti nutit do toho, aby se učili z paměti informace, ale vždycky říkám: Když mě pak přijde do prváku nějaký člověk a neřekne mi jediný dílo od tak co mám s takovým člověkem dělat? Prostě musíte mít nějaké vědomosti. Dále jsou v mluvené češtině nějaké novoty, které tě rozčilují. Vyber si. Uh, ani ne. Já jsem býval gramanaci, ale nechal jsem toho, když jsem se pak několikrát slyšel na videích mluvit a jako. Trošku mě až to je nepřechylování ženských jmén z cizích. Trošku mě to vadí, když to slyším. Um, nemám rád takové ty vyloženě novotvary nebo jo, kalky z angličtiny, jako vemte místo, jo, take a seat, anebo mějte hezký den, ale jako nebudu za to nikoho pranířovat. Sám prostě používám spoustu anglicismu a spoustu kalků a jako... Přijde mi to takové trošku ve stylu starý muž křičel na mraky, když čtu vždycky někdy nějaké lingvisty, jak nadávají do novin, jak dneska se strašně mluví a jak zabijíme ten krásný český jazyk. GF. By. Vy střihni. Nemusíš. Dál, Erik Pánči. O, zase slovenština, takže si to v hlavě přeložím do češtiny. Má smysl, aby se mladí lidé snažili vytvářet novou filozofii? Uh, nevím, jak je to myšlený. Jestli to je myšlený mladí lidi, kteří nemají sami filozofické vzdělání, tak to nemá smysl. Pokud jde o mladí lidi, kteří vystudovali filozofii, tak očividně má smysl, aby se snažili vytvářet nějaké nové filozofie. Ale obecně bych řekl, že nemá smysl se pokoušet o filozofii, o filozofii pokud nemáte načtenou starší filozofii. Tohle často říkáme o literatuře a hodně lidí se mnou nesouhlasí. Ale já prostě říkám lidem, kteří se pokoušejí psát, že si mají nejdřív nastudovat klasiky a potom mají zkoušet psát. Můžeme o tom debatovat, ale to samé si myslím o filozofii. Dan, máš nějakého favorita ve světě současného výtvarného umění? A Krištof Kentera? bych řekl, ale moc se v tom nevyznám. Anetka, bude někdy meetup v Olomouci? Meetupy followmovci jsou celkem pravidelně, ale jenom pro Patrony. Takže pokud se na to ptáš a nevíš to, tak buď nejsi Patron, v tom případě se staň Patronem, anebo si Patron, ale nedáváš pozor na Discordu, když to organizujeme. Dále. Pedobába, ukáž nám partnerku. No tak to jsem měl vystřihnout, ale nevadí. Neukážu vám partnerku, ale můžete si ji najít. Napovím, že první rande jsme spolu měli na potítku. Když jsme ještě samozřejmě nevěděli, že to je první rande. Dále. Nikol Zajacová. Jo, tady to je asi podle mě nejzajímavější otázka, když jsem si to kopíroval, tak jsem si říkal, že budu mít nejvíc problém na ně odpovědět, ale objevila jsem tvůj kanál před pár dny. V komentářích se opakovaly samé díky, že díky tobě někdo odmaturoval. Má otázka je, co bylo tvým hlavním cílem téhle tvorby, protože jak vidno, to pomáhá akorát středoškolákům, kteří se danou literaturu nepřečtou. Tady udělám pauzu, to není pravda. Uh, ano, některá moje starší videa pomáhají hlavně středoškolákům, kteří si danou literaturu nepřečtou. Ale jako každý, kdo sleduje tenhle prava, kanál pravidelně, tak ví, že už jako dva nebo tři roky jsem v podstatě přestal dělat videa pro zoufalé maturanty. A spíš se snažím o nějakou kulturní kritiku, nebo jak to mám nazvat. Uh, jako očividně, a zároveň že jo, protože kdo píše nejčastěji z komentáře? Lidi, kteří jsou fakt jako vděční za to, že jsem jim zachránil krků maturity ale a zároveň opět, kdo se dívá pravidelně, tak ví, že moje videa, jako si myslím, většinou dalece přesahují to, co člověk potřebuje k maturitě. A ani to nedělám tak, že bych že si vzal nějaký ten, ani jak se to jmenuji, jak nějaký ten list požadavků maturitních a dělal bych to podle toho, ty videa, že bych vyloženě jako nahrazoval četbu a pomáhal bych lidem podvádět, to prostě není pravda. Ale dál otázka, být s tebou v tvém oboru, tak by mi zrovna tohle nedělalo radost. doufám si říct, že ti literatura baví. Říkej. Ale dělat videa pro Puboše, aby zopakovali tvé myšlenky, aniž by tu knihu viděli z rychlíku a dostali za jedna, mi nedává smysl. Proto mě zajímá, jak to bereš ty. Děkuju. Opět řekl bych, že jako tak to nefunguje. Dělám ty videa dost obtížně na to, aby byly k ničemu lidem, kteří prostě, které nezajímá literatura, čtyři roky na to kašlali. Jako, ne, ze začátku to tak bylo ze začátku jsem udělal několik videí očividně mají jako nejvíc, nejvíc e, zhlednutí, protože jsem mi vydal před dávnou dobou, ale myslím, že už dlouho tohle neplatí, co píšeš ale tak píšeš hnedka první věta, ob objevil jsem tvůj kanál před pár dny, takže máš dost času na to změnit názor dál, Bitsan Puca Plánička a ah, už další otázka od vodní vyplatí se přečíst veledíla díla typu božská komedie? ano ale ne, pokud se nechceš věnovat humanitním vědám. Pokud si, já nevím, středoškolák a chceš jít studovat medicínu, asi by bylo lepší si přečíst nějakou knížku o anatomii. Ale očividně, pokud máte čas, ať se věnujete úplně jakémukoliv oboru, ať jste prostě skladník nebo geograf nebo filozof, tak božská komedie je jedna z nejlepších děl klasické literatury. <laughs> Zmrzlina Kopečková. Jak jste se s Danem poznali a koho jako prvního napadlo stvořit tento projekt? Poznali jsme se někdy před 12 lety možná, uh, protože jsme spolu začali hrát v kapele. Měli jsme společného kamaráda a s tím kamarádem já jsem měl tenkrát kapelu Blue Apple a on se tenkrát seznámil s Danem a pozval ho do kapely, protože zjistil, že, že umí zpívat a že umí Hrát na klavír a tak. Takže jsme se poznali přes kapelu, kde jsme spolu několik let hráli a kde jsme se s kamarádili. Koho jako prvního napadlo stvořit tento projekt, na to odpovídám často, to byla vyloženě společná práce. Seděli jsme v naší oblíbené hospodě a mluvili jsme prostě o, o, o blbostech a o životě a o čemkoliv. A nějak slovo dalo slovo, že bychom mohli rozjet YouTube kanál. On nabídl své technické dovednosti a své znalosti literatury. A pak už se to nějak pomalu rozjíždělo. Dál, Majda Kolaříková. Jaké jsou podle tebe hlavní výhody a nevýhody povolání youtubera? Um, takhle, já nejsem z povolání youtuber. Jako mohl bych, kdybych chtěl, kdybych prostě streamoval čtyřikrát do týdne a děl, prostě žádal si, že jo, a takovýhle věci, ale nejsem youtuber, normálně chodím do práce. Ale myslím, že výhoda je, že můžete pracovat z domu a, a to je tak asi jediná výhoda podle mě. Nevýhod je spousta. Jako Nevýhoda je to, že jste hrozně závislí třeba na té platformě. když prostě najednou YouTube úplně přestane být populární? A, a, uboj, objeví se nějaká nová síť a je TikTok je dostal pěkný příklad z konkurence YouTube. Ale prostě, kdyby YouTube přestal být relevantní, kdyby se rozhodli ho spoplatnit nebo podobné věci, tak najednou nemáte zdroj příjmu. Že jo? Ale nevím, na tohle se musíte zeptat spíš někoho, kdo je povolání YouTuber. Já to mám jenom jako hobby. Po práci to dělám. Dále. Majda Kolaříková. Co si myslíš o současných prohlášení Jordana Petersona a jeho vytlačení ze sociálních sítí? Já si myslím, že Jordan Peterson se regulárně zbláznil. No, já jsem ho dlouho obhajoval um, a teď jsme teda měli minulý týden debatu s tím, s týmem z kanálu Debatní denní, kde jsme se o tom bavili a jako... Nedohodli jsme se na všem, co se týče Petersona, ale do dohodli jsme se na tom, že v současné době už prostě buď se zbláznil, nebo mu někdo zaplatil strašné peníze, ale říká úplně absurdní věci a myslím, že nejlepší by bylo, kdyby se prostě stáhl z veřejného prostoru a užíval si důchod, Protože myslím, že peněz vydělal dost. Dál. Majda Kolaříková. Mám do dnešních dní problém vnímat válku z mlky jako metaforu v fašismu. Připadá mi, že to je interpretace, kterou nabízí spíš dubový kontext než samotný text knihy. Měla bych tendenci na dílo pohlížet spíš poskoloniální optikou. Myslím, že se neviděla moje, moje epizodu o válce z Mlky, protože tam skoro všechno tohle říkám. Takže si pusto video. Souhlasím s většinou to, co píšeš, ale... dál. Juraj Ronaj. Kliše, ale jaké tři knihy by si sebral sebou na opuštěný ostrov? No, ztracený raj, abych ho konečně přeložil. Nějaký co nejbrutálnější a nejtlustší a nejkvalitnější výkladový slovník angličtiny a nějakou nejrozsáhlejší dostupnou knihu obsahující co největší množství interpretací ztraceného ráje. Pokud bych tam byl třeba 10 let a neměl bych vůbec nic na práci, nevím, bylo by tam všude spousta jídla a nemusel bych se nějak starat, měl bych tam pěknou jeskyni, tak bych prostě překládal ztracený ráj a bylo by krásně na světě. Sranda by byla, kdyby mě pak nikdo nezachránil, já bych tam umřel a ztracený ráj geniálně v mém překladu by prostě zmizel. A nikdy by se ho nikdo nepřečetl. To by byla tragédie. <kohem> Matyáš Mrštík. Ahoj Davide, rád bych se tě zeptal, zdali si už v dětství chtěl být učitelem češtiny. Oba moje rodiče jsou učitelé češtiny, takže já jsem celé dětství věděl, že chci dělat úplně cokoliv na světě, jenom nechci být učitel češtiny. Ale prostě byl jsem vržen do světa v nějaké situaci, kdy nakonec mi nezbylo nic jiného, než se stát učitelem češtiny. Dál, pokud ano, tak by mě zajímalo, co tě k tomu vedlo a jestli jsi s takovou prací spokojený, ať už s vyučováním na sešo či vš. Na seše jsem nikdy nevyučoval, jenom občas někde udělám nějakou přednášku, když si mi to někdo zaplatí, ale co mě k tomu vedlo v okolnosti, prostě nechtěl jsem nikdy učit. Dodělal jsem si magistra z, z české filologie a úplně jsem nevěděl, co s tím mám dělat, tak jsem šel na, na doktorát, dodělal jsem si doktorát a úplně jsem nevěděl, co s tím mám dělat, tak jsem šel učit? Co chcete dělat s doktorátem z literární vědy, než učit literární vědu na vysoké škole, že No můžete mít ještě YouTube kanál, ale... Takže ne nechtěl jsem být nikdy učitelem, nechtěl jsem být nikdy učitelem češtiny. Většinu část života jsem aktivně nechtěl být učitelem, takže jsem se tomu velmi vyhýbal a bránil, ale prostě úplně si neurčujeme vlastní osud, že Svobodná vůle je přežitek. Dál. Sarah my name. Aha, takhle, Sarah is my name, ale slovní hříčka, cool. Jak to je s akademickou drahou? A nic moc, moje akademická dráha dost jako kulhá. Cool teď jsem teda aspoň konečně dostal normálně plný úvazek na univerzitě, takže už nemusím učit na třech různých fakultách a přes dohody o provedení práce si nějak dávat dohromady živobytí. Aspoň teď už je za mě regulární odborný asistent na katedře. Ale jako docentura je pro mě strašně vzdálená v tuhle chvíli. Díval jsem se na ty podmínky a myslím, že jestli vůbec někdy budu docentem, tak se mi to nepodaří dřív než třeba ve 40 letech, spíš ještě později. A nejsem úplně optimista. Prostě vlastně mě přijde, že pokud chcete brát akademickou kariéru fakt vážně a chcete být docentem a profesorem, tak to musíte věnovat veškerý čas a i nějak jako volný čas. A já prostě nechci. Já chci dělat potítko, chci hrát videohry, chci trávit čas s přítelkyní, chci hrát s kapelama. Jako, Moje akademická dráha není úplně růžová, se myslím. Dále. Petr Govrit Zajac, to je taky dlouholetý divák. Co si myslíš o audioknihách? Jaký k ní máš vztah? Mají podle tebe smysl? Um, podle mě jsou úplně skvělé audioknihy, které obsahují ne úplně obtížné texty. Jo, myslím, že není žádný problém si pustit v autě Hunger Games anebo Harry Potter. Anebo divergenci, ale asi bych nedoporučoval lidem poslouchat se poslouchat prostě Dantovu komedii jako audioknihu. protože u náročnější literatury potřebujete čas se zamyslet, dohledat si informace, přemýšlet nad tím, soustředit se na to stoprocentně. Nemůžete prostě řídit a dávat pozor na cestu a <coughs> u toho poslouchat Shakespearea a podpočítat tam blank verse, Jako. To asi úplně nejde. No. Uh, Anna Violet Drake, taky věrná divačka. Jaký je váš nejoblíbenější dinosaurus? Aerodactyl. Google it. Kdybyste byli draci, jaký element magie a ohně byste měli? Vůbec nevím, jak to funguje. To je odkaz na Skyrim? Nebo na něco takového? Skyrim jsem nehrál vůbec. Mě tam nebavilo na začátku, jak hrozně dlouho jedete v tom vozíku, tak jsem to odinstaloval hned a chtěl jsem refund od, disk, od... Jak se to jmenuje? Od Steamu. Uh, ale možná to není Skyrim, nevím, prostě nevím, jaký jsou elementy o magii a o ohně u draku, omlouvám se. Uh, Jakub Hota. Jaké je nejlepší pivo na světě? Samozřejmě Argus, jak vědí všichni stálí diváci. Ne, sám, Argus je naprosto odporný. Moje nejublíbenější pivo... Poslední dobou mám hrozně rád Ipu Šariš. Mám taky rád nefiltrovaný Staropramen. A z těch normálních prostě ležáků rád si dám Plzeň, kdo ne, že jo. Když se hraje Liga mistrů v televizi, tak se k tomu kupuju Heineken, ale to je spíš nějaká tradice, než že bych miloval Heineken. O. Jako v současné době mám nejradši i od Čaryše. ale blbě si to schání v Čechách, je potřeba to dovážet do Slovenska. No. Dál, Michal dočkal, jak si užíváš léto? Čteš i během prázdnin nebo potřebuješ po celém roce pauzu? Čtu i během prázdnin, teď zrovna čtu dialektiku osvícení. A tak nějak si připravuju přednášky na příští semestr už pomalu. Ale samozřejmě čtu mnohem míň než během školního roku. Snažím se prostě víc nevím, chodit plavat, víc prostě si užívat volný čas o prázdninách. A ono to úplně nejde jako prázdniny celý, se nevěnovat k čtení, protože že prázdniny učitel na vysoké škole trvají déle než tři měsíce, takže bych všechno zapomněl. Dál. Vanella Afro, Jaký filozof ti nejvíce překopal nebo ujasnil pohled na svět? Kdybych měl vědovat, jmenovat jednoho, tak asi Michel Foucault. Ten mi fakt jako dokázal změnit způsob, jak se dívám na svět. Ale a spíš bych řekl, že filozofie jako taková, jako obor, vás dokáže nějak změnit nebo změnit váš pohled na svět. A dále jako řekl bych i Michael Brooks, že jo? ale ten asi nebyl úplně filozof, to byl spíš publicista nebo influencer. Ten mě nejvíc změnil, řekněme, ideologii a Michel Foucault mi nejvíc změnil vědecký přístup k světu. Matyaslav, ne Matyslav, sorry. Jak lidé v Číně pohlíželi na tvé dredy? Byl to pro ně kulturní šok? Překvapivě lidi v Číně reagovali na moje dredy mnohem líp než lidi v Čechách. V Číně vždycky mi jenom chodili lidi, říkali, že se jim to hrozně líbí a ptali se, jestli si můžou šáhnout a hrozně mi to chválili. V Čechách přece jenom častěji slyším ty divno lidi v tramvaji říkat ta smažka. Dále, Šimon Machálek. Nejlepší román 19. století. Nevím nejlepší, ale můj nejublíbenější jsou od Viktora Iga. Mephistv. Jaký máš názor na tvorbu HP Lovecrafta? Na to se mi lidi ptají často, když třeba streamuju na Twitchi. Neznám ho dost dobře. Líbí se mi hrozně Katulu, přijde mi to hrozně cool postava. Ale málo jsem to hodně četl od Lovecrafta a samotné knihy mě přišly dost nezajímavý. Já vím, že kolem mě je utvořený jako kult, ale že lidi ho, některý lidi ho úplně zbožňují. Nikdy jsem si k němu nenašel cestu, ale chápu, jako, že tam něco je v tom, v tom díle, jinak by neměl tolik jako milovníků po celém světě a mezi všema společenskýma vrstvama. A poslední otázka, kterou jsem si nakopíroval, myslíš si, že je poezie na své smrtelné posteli, nebo bude mít ještě nějaký vývoj? O tomhle jsem mluvil částečně v díle o instapoezii. Myslím si, že do jistý míry je poezie na smrtelné posteli. Na druhou stranu poezie byla skoro vždycky na smrtelné posteli. Prostě vždycky to byl okrajový žánr, nebo druh literatury. A samozřejmě, že se ještě bude vyvíjet poezie, jsou některé země, hlavně v Ázii, kde poezie má daleko jako významnější společenské postavení než v té euroamerické kultuře. Ale když bychom zůstali v naší kultuře, Jme tomu Evropa Amerika Severní, tak si myslím, že poezie bude na tom hůř a hůř. Že prostě se z toho stane. No, on se z toho stal, že jo. Jenom takový, takový koníček pro pár intelektuálních podivínů. A myslím, že básníci současní tomu úplně nepomáhají. Ale, nevím, opět, tohle je jako se trošku, že pokoušíme předvídat budoucnost, co úplně nejde. Dobrý. Takže myslím, že jsem odpověděl na celkem solidní várku dotazů. Podařilo se mi to video udržet v délce, která není úplně nekonečná, takže pokud byste měli další otázky, pište je pod video a uvidíme se příště, až už zase udělám nějakou regulérní knížku nebo filozofii nebo něco takového. Takže tímto oficiálně slavím 200 epizod Existence pořadu na potítku a mějte se pěkně. Čau.